12:04. Jsme tady na osvědčeném místě. Kde jsme našli jednu takovouhle hvězdovku se schlou asi loňskou. Tak Bobe, půjdeš se mnou dloubat ty houby? Našel jsem 4 kačeny. Půjdeš se mnou? Pojď. Pojď si zahubařit. Vypadá to, že program houby se již vyčerpal. Tak ty jsem už to nějakou vidloup. Tak se jdeme podívat, kolik jich tady máme. 12. dubna 2022. Zdá se, že kačenky už začaly růst. Tady je jedna. Že jsme na nich později letos, to je druhá. To je další.